Jestli jste si mysleli, že už jste viděli všechno. Tak to jste na omylu. Je tady smrtící traktor, dámy a pánové. Tak, pro ty, kteří by neznali tuhle hru a nevěděli, oč tady jde, což je asi všichni z vás, tak v téhle hře jde o sklízení kukuřice. Ano, slyšíte správně. Běháte v poli a sbíráte a sekáte kukuřici. Jejej. Ojojoj. A tu kukuřici samozřejmě pak dáváte na tyto pick-upy. Přesně. Které vlastně, když se naplní, tak odjedou. Ano. Vy máte určitý úkol nebo určitý cíl, kolik té kukuřice musíte právě do těch autíček nanosit. A kdo vám v tom brání? No přeci smrtící traktor. Ano. Který to tak jako jezdí, vy ho slyšíte? Ne. On není moc vidět. Není moc vidět, samozřejmě, protože kukuřice je vzrostlá rostlina. Takže je to opravdu docela tajemné. A nepřátelé vám samozřejmě tady se snaží taky. Někteří jsou počítačem ovládaní, někteří jsou Lukáš. A jejejejejejej. A je to docela taková komická hra. Čím více ta kukuřice nesete, tím jdete pomaleji. Ale samozřejmě... Ne. Někdo mě fiknul. Lukáši, už jsou tady dva. Ne, já jsem se a jeden se on se transformoval do většího traktora. To je hezký, ale někdo mě fiknul a mě se to zase... Dobrý, už se hejbu. rychle. Ne, jede na mě. To světlo blížící se, to je děsivý. To jo, no. Ono je to takové pak jednoduché, jednoduše funkční, přesně, ale hezké a i tak docela děsivé. Minimálně zajímavý koncept. Jej, pozří jsem nějakou zrzku. To jsem já. I když zrzek by si měl být ty, tak počkej. Ty seš smetek. A další zrzka, hop. Tak, výborně. Tím, že takhle já někoho podříznu, tak už jste si mohli u mě všimnout, že jsem se občas svalil na zem a chvilinku jsem musel tam mačkat zběsile mezerní. A to je právě to. Ti nepřátelé se vám taky snaží... Ne, doprčit. Traktor! Rozsekal tě? Jo. Fakt tě rozsekal? Já jsem se otočil, já jsem vysypal kukuřici, teď jsem se otočil, ale dovidím ty světla. Ham, Já jsem zatím živý. Já bych chtěl tady len tu zrsku rozsekat. Ne, moje autíčko mi odjelo. Ne. To znám, Arťo, to znám. Kolik jsi nabral, nebo kolik máš? Teďko mám 677 a u sebe nesu přes 150. Já měl 712. 7, no, hezky. Ne. Docela rychle jsem nabral. Ježišmarja, on už je tak obrovský. Ten je hodně mega. Ne. No, nicméně. Tady se transformoval další malej. Kolik vás tady je? Dva jste tady. Fakt? Jestli vidím dobře. Dva. Jo, tak... Rozsekej! No, tak bacha, kámo. Ne, doprčic! Za obou stran na tebe jeli traktory. Ach jo. Tak jo, dáme si odvetku, Lukášku? Dáme si odvetku, to víš, že jo. Tentokrát nejenom, že tě porazím. K tomu se ještě budu koukat na mimozemšťany a k tomu ještě nazbírám těch 6000, Lukáši. Martě, to nejsou mimozemšťaní, to je diskotéka. Jo, diskotéka. Samozřejmě vidíte, že levely se obměňují, je jich tady pár opravdu, tahle hra je hodně jednoduchá. Au. To jsi byl ty, jo? Já jsem teda... Blíží se k tobě trakturek. A sakra, ne. Tyjo, málo jsem to dostal. Ono je hodně napínavý, jak tady prolízáš tou kukuřicí prostě, když je vysoká, tak fakt není nic vidět. No právě. Ten traktory tady jezdí mezi náma. Traktory tady jezdí a potom už jsou zatraceně velcí a jich tady zatraceně hodně. Já, někdo mě potřebuje. Je zase já. A hraj za zrzečku, máš to hezky tematický. Aha, no jo. Já si přijdu jako, oh, traktor, ne, kde je, kde je? Ne, on odjel, sakramenský trak. Jo, trak odjel, já jsem si říkal, že jsi naštvaný, že odjel traktor. Ne, já to mám nějak moc a nemůžu moc chodit. To je strašný. Můžeš to zahazovat, Lukáši, kdyby si chtěl. Ne, nechci, jo, pak to někdo sebere, nějaký kámoš. To se asi nedá sebrat, myslím. Já nevím, ne, traktor. Kolik máš? 107 u sebe a 669. Celkově. Co? Já mám 1200? Cože? No jasně. No jo, no, já chodím pomalu a já mám 1204, haha. Ach jo. Jsem to naložil a... Doprčit. Ne! Zkusit to! Doprčit, to jsem byl já, Luko. Já vím. Hej, a ty jsi mi sebral to? Ty jsi mi sebral úlovek. 150 mám, ale kolik jsi měl. No, nesebral jsem ho všechen, ale něco jsi mi sebral. Bacha, někde tady je? Někde jo, no. Kde je? Já nevím. On už se transformoval do velkýho traktoru. Ty traky jsou hrozně daleko najednou. Jsou, no. A jezdí ne, tady... Ne, kámo. Já se bojím, já ho fakt nevidím. Když tak zahoď tu, ne, nezahazuj, umři!
My jsme podle mě... To je hustý. Podle mě jsme tady už sami. Tady to jenom kolem mě hučí. A velkej. A já se neotáčí. Ne! Jsi mrtvej? Jo, pojď tak krev. Tak krev stíká všude. Já tě jdu sledovat. Tak jo, schválně. Je tady ještě někdo se mnou? Ne. Všichni jsou to rozsekaní, že jo? Jo, jo. Tak schválně, jak dlouho vydržím? Mám 2000... Ale... Do prdele! Pardon. Ale on tady byl velký a malej a on se pak do něj asi vcucnul. Jo, jo, pardon za to slovo, ale když se vedle vás 2 metry v kukuřici objeví vražený traktor, tak co sakra jinýho řeknete? Pacha, kámo. Neraď mi. Jo, jo. Já a nejhorší je, že on se kdykoliv jakoby otočí, on prostě jede a nejedou. On je úplně, ne, malinkatej! Já jsem myslel, že tady furt je ty malý a on pak do něj nějak vede a s tím se zvětší. Já jsem to viděl, asi. Diváci to taky viděli. Hele, mám 3700, já to dám těch 6000. Krása. Hele, zapovězil jsem se, že to, že tě nejenom porazím, což už jsem udělal, ale že splním tě, do prčit. Vyčíš. Chceš si dát ještě jednu hru? Jo, ale já mi to napsal, že jsem prohrál. No, to je dobře, ne? Mně, že jsem vyhrál. Nesusí kukuřici, nesusí. Ne, doprčit se, já jsem byl hnedka seknutej. Jo, taky mě někdo seknul. Tak co, Lukáši, cítíš se tyko na to, že to vyhraješ? Ne, já slyším traktor někde hodně blízko. Takže se na to necítíš. Mě by zajímalo, když mě... Seknul jsem tě? Když mě třeba podsekneš, jo, a ten traktor přijede, jakoby, no? Jestli mě může zabít. No jasně, o to jde, že jo, to je doprt. I když ležím, jo? I když ležíš. Aha. O to jde, že jo, to je... A to je nejhorší, ty tady klikáš, ne, on je tady, ne, on, ne, dobrý, to mě někdo podříz. On je minul těsně a někdo mě zabil. Zabil nebo podříz jenom? No, jako podříz mě někdo. Tak to je v pohodě, to není úmrtí. No totiž je to nejhorší, když ležíš a slyšíš, jak se to blíží ten traktor. Ale je, on je tady. Ježiši! Tyjo, tak tohle bylo hodně těsný. No, zase mě někdo... Tak kde je? Já jsem tam ještě nic nedal. Fakt ne? Ne, já mám 888. Já 129. Mě vždycky někdo jaká fikne, jaký to vůbec. Ale jako já mám daných 888. No to, no to bylo jasný. Ne, u sebe to jako. U sebe mám 108. Ty vogo! Ne! Jo, mrtvej? Jo. OK, mám šanci to dohrát. Dojet. Kolik jsem sám? Já se podívám. Vidím mi, ty seš u pick-upu. Jo. Jo, tak vidím tě, no. Nebudu ti radit, ale budu tě sledovat, tohle bude zajímavé. Dobře, a jsem tu sám? Jo, jsem teda. Vypadá to, že... Fajn, to bylo hodně rychlý. To bylo hodně rychlý. Já jsem ti věřil, Lukáši, věřil já jsem ti. Já jsem taky věřil, věř mi, jsem si věřil. Ještě jednu? No, dobře. Co chcete vy, diváci? Máte tyko chvíli čas na to, jestli dáte paleček nahoru? Aha. Já myslím, že bychom asi ještě jednu mohli, co? Jak to tak vidím. Kolik? Úspěch, tak jo. Děkujeme vám a máte tady ještě jednu a poslední... Hru! A pěkně kukuričnou, abys věděl. Ježišmarja, ten traktor se spavnul přede mnou. No to je super, to je dobrý pocit, ne asi? No to jo, výborný. Ale rychle. Sklízej, sázej, já už jsem se bál, že jsi mrtvej, protože tady někdo před ním utíká. A hezky ho to zdrtilo. To nejsem já. Já mám 150 už. Výborně. Já ti to přeju. Myslíš si, že to tentokrát vyhraješ? Mohl bych. Jo? Takže nevíš, že tady to je fakt jako... Že tady někdo běží. Nějaká ne! Baba. Ty parchante. Zrzavá holčička mě zase sekla. Klasický sorry. Lukáš. Sorry, babi. Já jsem babička? Jo. Ne zase! Ježiš, já si vždycky naberu. Kolik máš? 1063. Ty parchante, jeden! Ahoj, jsi to valilo. Ne, trochu. Akorát, že jsi nic neměl, že jo? To ne, no, ale pomohlo si mě. Ježišmarja, já slyším. Že fakt si může být obezřetný, jak chceš, a pak najednou se tady vynuří. Podnikáš ten zmetek. Jo, no, ale dá se to jako uhlídat. To ne, že by zase se nedalo. No jako dá se, ale... Počkej, ty už máš přes 1000? Jo, tam kde to hoří, tak tam se vždycky spavne. Ty už, kolik že máš? 1063. Já mám 0 a u sebe 100. Ty mě vždycky kuchneš, jak se ti to povede. Já mám u sebe 65, no tak nic moc, ale tak něco jsem tu dal, no, do toho. Ty vodo. Oh yeah. Ani náhodou. Ne, dobrý, tak já jsem to teďka dal. Nic mi to nepřidalo. Už je tady velký. Jsem tady, ty jsi kuchnul? Jo. Jo, já že jakoby slyším zvuk. Ne! A, jo,
Ale nemůžu se nějakou dobu hejbat. Já jsem mrtvý. Ajaj, to je blbé. Kolik jsi měl? Hele, hrozně málo, 815. No jo, tak já mám přes litr. Fakt? Tak to jsi dobrý. Jo. Ale... Tak já jsem zvědět, jak dlouho vydržíš. Sleduješ mě? Sleduju tě, no. Ten traktor je tady blízko strašně. Jo, ale no, je to veliký, ale je tady jenom jeden. Já nemůžu chodit už moc. Dělej. 1643. Já jsem zvědět, jestli... Fajn, ne, on ne za mnou, jdi pryč. Dělej, hoď to tam. Těch 30, co máš. Ne, bogos, jdi pryč. Já tam nemůžu dát, dobrý. Ten vypadá zlověsně. Ta no páteř, jo. On má páteř. Ten traktor? Jo. Já jsem to věděl, že on je živej. Je živej. Kde seš? A už jsem tady dva. A já nic nemám, jak to je? Tady je sekám. Ty vogo, teď tady projel těsně kolem mě. Jo no. Ale já to sekám. Už jsou tady tři. A je ten jeden se transformo... Jasně, oni jakmile se střetnou, tak se transformujou do většího. Aha. A jeden už je tady vážně obrovský. No, bezvadné. Počkej. Krásný záběr na něj. A 1932. Jo, to je hezký docela, ale měl jsem pořád víc. Transformuj se. A tak ne? Já jsem si totiž nevšiml toho, že tam, kde je ten blesk, nebo ten plamínek, tak tam vždycky se vytvoří. Jo. Já ale jsem tak... si k tomu plamínku říkám, co to je, já nevím. Teďko už to budeš mít docela hodně zajímavý, Lukáši. Kolik tady je? Dva, ale docela oba velký. A sakra. Dobrý, jednoho vidím, ten jede pryč. Doufejme. Ten vypadá fakt zlověsně. Kde pak je Luko? Koukne. Tady je. Kolik máš? Jo, on vyjel ven, má s tím zábradlím. Mám 2006. Už jsou tady tři. A sakra. Ne, on je tady, já vidím světla. Ne, já jsem... To je strašný. A pick-upy jaká tady a tamhle. Jo, dva jsou tady, že jo, pick-upy. Jo. Já ti nebudu radit, já ti budu jenom říkat, kolik jich tady je, aby se zbál. Ty jsou tady dva. Dva velký docela. 2159. Máš, jo? Já jsem měl skoro 4000, pokud vím. Tak se ukaž. Jo, světla, vidím jaká světla. To bude nějaký malý, ne? Ale se to. Už jsou tady jenom velký. Okej, ne. Ne, ty vole. Kde ten druhej? Dobrý, vodíš. Ale jedeš dobře, ty jo. Jo, já spíš tak jako zbysily klikám a rychle se otáčím, aby mě nezabil. Ty vole. Ale ne, rychle. Nalož. Ty jo. Tak co? No, jako... Nevím. Jak se cítíš? Máš tady dva fakt obrovský teďko. Asi, a je po tobě. Ne, tohle bylo Death Tractor. 2301. Se šikulka, Lukáši, dobrý. A vy nám dejte vědět. Jestli byste chtěli další. A jestli se vám to bylo. Přesně tak, mějte se krásně a vrm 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 vrm. A smrt na traktory.